Následující video demonstruje 3D skenování pomocí skeneru Artek MHT. Po vyjmutí skeneru z brašny nejprve zapojíme USB konektory, připojíme a zajistíme napájecí konektor a nakonec připojíme adaptér do elektrické sítě. Princip fungování tohoto skeneru spočívá v projekci záblesků strukturovaného světla, vzoru, na skenovaný předmět. Odrazy tohoto světla snímají dvě stereoskopické kamery. Snímací kamery leží v jiné rovině než projektor. Mohou tak zaznamenat deformace ve vzoru způsobené prostorovým tvarem snímaného předmětu. Z těchto deformací je poté vypočten 3D model. Kamery zaznamenávají kromě geometrie také barevnou texturu. Před vlastním skenováním operátor nejprve spustí skener v režimu náhledu. Na obrazovce počítače se v reálném čase zobrazují data ze skeneru. Histogram na levé straně poskytuje informaci o vzdálenosti skenovaného modelu. Optimální vzdálenost je zhruba 70 cm. Stisknutím spouště operátor zahájí skenování, jakmile je spokojen s náhledem. Od tohoto okamžiku se snímky ukládají a postupně rekonstruují podobu skenovaného předmětu. Skenování lze rozdělit do několika fází skenů. Jednotlivé skeny se poté ručně nahrubo zarovnají do přibližně odpovídající polohy. Software pak provede algoritmické přesné zarovnání podle geometrie a textury jednotlivých skenů. Po kontrole zarovnání se pozice skenů zafixují a zanesou do jednotného souřadného systému. Tomuto procesu se říká globální registrace. Rozložení skenování na jednotlivé skeny je vhodné zejména u složitých tvarů. Například pro naskenování tohoto modelu bylo zapotřebí provést 5 skenů. Syrová data následně projdou postprodukčními úpravami. Poté jsou skeny algoritmicky zpracovány do jednoho 3D modelu. Při tomto procesu se automaticky opraví některé kosmetické nedostatky, například šum či mikrotrhliny v modelu. Výsledkem je kompaktní polygonový model s přesností 0,5 mm. Na polygonový model se poté nabalí textura, ve které je zaznamenána barva předmětu a drobnější detaily jeho povrchu.